Pojď. Pojď. No to máš kolo, tak úplně super, které jsi vybral. To tady to nejde. Paráda. Pozor. Ne. Ne, to je odrážidlo. Až po... Ne, až potom je kolo. Pomalý. Bůh do dveří. Taky si myslím. No, a nemůže fungovat třeba jako... Čekala jsem, než to kolo. Ale je kolo, tak je všechno zapadne to. No, naše si vzala na co, když mu koupila nové? To nejde, mami, na tom ne, já na tom neumí jezdit a já ho sama úplně nesnáším. To je to samé. Není to samé, mami. Toto je úplně ideální, řídítka to. Jakože On má, tady máš řídítka a tady máš rád. On na tom neumí, on na tom padal. A je hrozně, ano, ale hrozně daleko je to třeba kdybych se na tomto Eronci se odvalil, na tom vašem cokroch to spadl. Čikula! si nahrává. A ještě? Ještě zapalíme svíčky, jo? Já se koukám. Tak pojď. Jakože jsem to přeslechl, jo? Já jsem viděl další dáreček, že? Tak pojď. Mohla dát babička, ne? Já jsem jí říkala, že doma vy nepůjdeš. Já tomu dáme sami. A na ně počkat jako? Mě počkat se Rozbalíš to! a na ně počká mě, ne? Co? Ty to rozbalíš. Já mu řeknu,